Є якісь новини? Ще ні. Вони знову шукають сьогодні. Я вам задзвоню, як мене щось знайдуть. Дякую. Щоб ви знали, пару членів його загону повернулося вчора. Вони його не бачили. Дякую за допомогу. Paní Marčenko? Tak už můžem. Osmiletá praxe. Ano, a Co taky... si myslíte o naší zemi? Co si myslíte? Líbí se vám tady? Ano, samozřejmě. Musíme se zlepšit ještě v jazyce. A jak vám chutná české jídlo? Jo, chutná? Zkoušela jste vůbec něco? Ano, bylo to moc dobrý. Skutečně? Já české jídlo nesnáším. Řekl jsem manželce, že jestli ještě jednou uvaří bramboračku, tak se s ní rozvedu. Jste vdaná? Ano. A jak se líbí manželovi město? Až přijde na návštěvu, tak se zeptám. Бойові дії тривають на сході країни, де, за повідомленнями, кількість загиблих перевищила 100 тисяч осіб у битві, яку називають однією з найкривавіших. Něco jsem uvařila. Ahoj, Žina, víš co, já teď nemám úplně náladu. Hele, měla byste s tím tady něco udělat? Třeba vymalovat? Já ti s tím pomůžu. Co děláš tenhle víkend? No. Hele, kde máš misky? Hele, já už jsem je našla. To je bramboračka. Recept mojí maminky. Tak chutná? Je to moc dobrý. Děkuju. V češtině říkáme děkuji. Zkus to. Děkuji. Děkuji. Nemáš vůbec zač? A co tvůj pohovor? Doufám, že jsi mluvila hezky česky. Všechno bylo v pohodě. A to je všechno, co mi o tom řekneš. Tyhle pohovory jsou fakt důležitý. A než přijede tvůj manžel na návštěvu, tak už bys mohla mít nějakou práci. Ten bude, panečku, překvapený. Ježíš, ty se z té polívky skoro ani nedotkla. No nic. Co tvůj manžel, Natálko? Jak se má? A kdy se sem přijede podívat? On asi nepřijede. Cože? Před 3 dny mě telefonovali. Neví, kde je. Říkají tomu, že je nezvěstný. Nezvěstný v boji. Přesně tak. To je mi fakt líto. Furt chceš vědět, co bylo u toho pohovoru? Bylo všechno v pořádku? Ne, nebylo. Přišla jsem pozdě. Nechápala, na co se mě ptají. Pochybuju, že vezmou člověka, který sotva mluví jejich jazykem. Půjdu se projít. Díky za jídlo.
Алло,